emocí, a to na to vůbec neumím hrát. To je vidět. To je vidět. To... Pozor, a je to krása. Vidět to není, ale slyšet. Je to dobro. Je to dobro. Je to dobro. Ale pokud si to, tenhle ten nástroj vymysleli dva Slováci. Bratři Doberové, člověče, pocházel někam od... Proto se to jmenuje Dobro? Proto to je Dobera Brothers. Dobera Brothers. To je Dobero. Dobero. A mě to přines kamarád normálně z Ameriky, který je genius. Jo? On staví nádherný kytary. Ale nevěděl, že to vymysleli Slováci. Věděl. Tam to ví každý, že to vymysleli Slováci. Tak. No hele, já jsem si říkal, šílená zoufalost. Jako v tom, a to, o tom chci mluvit, že jako nejhorší je ta zoufalost, prostě, kterou začneš pocitovat, že někdy, že seš ty na někom závislý. Tak mi napadla taková věc, tak já jsem vykašlil na ty jedny. Já jsem 660 km od svého domu. Já půjdu a vypučím se auto. No a půjdu tím autem domů. Nechám ho na letišti Bruzini a... Dobrý, bude to stát nějaký peníze na nic, dobrý. Tak jdu na to vypučovno aut a tam sedí takový frér, který nemluvil zrovna takovým švýcarským přízvukem, čo? A takovým spíš jako takový trošku vypadá malý ďábel. Jo, a říká mi, jo, my vám ho počíme to auto, jo, ale co víte, jde to do Prahy. Bude vás to stát asi 1200 franků. Takže bude vám to. Říká, ne, samozřejmě, je to výjimečná situace. A co by se stalo, kdybych dojel tím autem jenom do Norimberku? To už by vás možná stálo jenom 600 franků. A 600 franků je mnohem míň. Věc! Říkám, no tak dobrý, tak 600 franků je míň. Ale víte, co mě napadá? Kdybych si vzal prostě to za vlastnímu kamarádovi, jo? Který tady bydlí za hranici a on mě doveze do Německa. Kolik mi to bude stát, když si to auto počí v tom Německu? A on říkal, my vám ho možná počíme za 450. Tak jsem si říkal, tak víte co, já si to rozmyslím a potom jsem ho poslal do pekla. Čeče, jestli se něčeho lekám v této situaci, tak je to lidský blbosti, strachu a nenažrachosti. Pak se pán Bůh nějak smiloval, člověče, a poslal mi, že druhý den jsem odletěl do svého milovaného Holandska. Víš, a tam jsem prostě si nekoupil asi 2 kila sejra. Asi 6 uzených úhořů. Těch zlatých, co tady na Berounce chytal otapada. No. A do vese města. A šel jsem do Karel. Byli v únoru v Chorvatsku na ostrově Lošiň a tam najednou řekli, že když tam někdo dostane ten virus, takže ten ostrov zavřou, že už neodjede. Takže jsme tam tak jako čekali, jak to dopadne. Nikdo to tam nedostal, myslím, že doteďka to tam má jeden nebo tak maximum. A dostali jsme se domů, ale ta situace, přesně ten pocit. Jseš na ostrově někde, taková ta pohoda, v únoru tam bylo krásně, jsme se koupali v moři každý den, fakt nádhera. A tak týden prostě takového pobytu a najednou ta zpráva. Kdyby to sem došlo, tak se rozhodli, že ostrov zavřou. A teď si říkáš, no a co jako? Tady zůstanu na ostrově, to se ještě u nás hrálo, že? To jsme ještě hráli. Březnu, ty prvník, asi 9 dnů. Jo, asi 9 dnů. Oni to zavřeli, myslím, 11. Nebo... Tak nějak, 10. nebo 11. Já vím, že jsme hráli do posledního dne. Pondělí jsme ještě hráli a v úterý už ne. No. A přesně ten pocit. Pak jedeš přes to Rakousko, tam nás takhle odklonili na dálnici, že jo? A teď už si prohlížejí ty auta, koukají tam tak jako... A ono se ti vrátí ten pocit toho komunismu, že jo? Toho, takovýho toho, jak se nikam nemůže. Jo. Já, člověk vlastně překvapeně zjistí, že já nevím, před pár lety, rok, dva zpátky, zákaz zahalování obličejů na veřejnosti, že jo? Debata o rouškách z hlediska těch islámských
tedy zvyků a najednou zákaz, že zničení to máme všichni nasazený. Já se těším, až skončí to období, že už hodně svítí sluníčko, že budou mít lidi tu roušku takhle jako vy, nepopálenou. Víš, že... Jak bikini. Ne, ale my jsme se o tom včera už bavili, že jo. Mně se hodně líbí ta představa u toho porodu. Za A samozřejmě všichni musí mít roušky a za B... No dneska nutí ty maminky rodit v rouškách, v některých porodnicích. Ale víš, na co se těším? Až se narodí už dítě s rouškou. Zatím se mu musí nasadit hned. Zatím se čeká, až vyjde z porodních kanálů a pak se hned nasazuje rouška. Ale až už se dítě... To je rouškový porod. Rouškový porod. Ale až už dítě se narodí, už rovnou bude mít tu roušku, tak budeme vědět, že jsme tak v prdeli. A nebo jsme pokročili tak daleko. No tak rozumíš, to už jako jsou metafyzické úrovně. Ale já se nemůžu zbavit dojmu, že to, co tady hraje největší roli, je prostě ta hypnóza. Je tak, já myslím, že dobro právě hraje, ale... Dobro vítězí, to víme. Jistě i nad hypnózou, ale já poslední dobou prostě pozoruju, říkám tomu pro sebe davová psychóza. Zdá se mi, že ten prostor je prostoupený davovou psychózou. A ta nemůže být opřená o nic jiného než o hypnózu prostě. Jako hypnóza, víš, jako, jak jsme se o tom bavili, je to, vlastně se to říká i v těch dohorách, ale mně najednou přijde, že teď si na to můžeš sáhnout. No, tak je to líp vidět. Je to vidět neuvěřitelné. Prostě... Na této situaci přece je ohromně zajímavý, že dostávají lidi naprosto protichůdné informace. Že když si to představíš, co se děje v tom prostoru, a teď si představíš nějakého člověka, který nemá v podstatě nějaký vlastní názor, je ovlivnitelný tou hypnózou, jenomže oni ho hypnotizujou každý nějak jinak. Takže jedna hypnóza ti říká, toto je smrtelná choroba, na kterou opravdu to bude, to, smrtnost je obrovská. Druhá strana řekne, není to nějaká těžká, je to taková viróza vlastně běžná, každá viróza má ty průběhy lehký i těžký, de facto těch lidí neumírá vlastně mnoho, na tu chřipku běžnou jich umírá víc zatím pořád. Takže to není tak hrozný. Pak zase vyjde článek, že musíš nosit roušku nebo dostaneš pokutu, já nevím kolik, 20 000 korun. Na veřejném, teda v tom veřejném prostoru, že jo? Ale pak ti vyjde článek. Tady nám bylo umožněno teda. Naštěstí jsme v bytě. A pak ti vyjde článek, rozhovor s nějakým českým epidemiologem nebo mikrobiologem, který řekne, nosit tu roušku je nesmysl. Po dvou hodinách je na nic, musíte ji vyhodit. Venku na veřejnosti, teda jako v lese nebo takhle, to je úplná hloupost. Spíš si můžete uškodit. A ty takhle se to mluví na ty lidi. Musíš to mít v autě, nesmíš to mít v autě, nemusíš to mít v autě. Děti to mají mít, nebo to nemají mít. Jak to je? A ten chaos je tak obrovský, že já si právě představuju toho člověka, kterému se rozpadá jeho hypnóza, protože oni jako ty hypnózy přicházejí různý. A ten člověk najednou mu nezbyde nic jiného, než skutečně se teda ponořit do toho svého prostoru. A zeptat se konečně sebe sama. Ano. Čemu věřím a proč? No to je ohromně optimistický, že jo? Tohle by jako ukazovalo na to, že fakt vlastně, jakmile hypnóza v tomhle smyslu... Si protiřečí, jenže já budu lehce oporovat. Mně prostě přijde, že to vyžaduje jako rozum a úsudek a úvahu, jo? To co říkáš? Ale k tomu budou všichni přinuceni. Budou, ty to slyšíš. Pořád se usmívá. Ani tak. Kéž by to tak bylo. Nehodnotí, neposuzuje. Jistě. Nechává vytanout všechno. Neboť v dnešní době, jak si můžeme všimnout, každý ukazuje, kým je. Ano, to je fantastický. To já to vidím, víš, krásně. Dobře, jedno, já tomu... Rouška, nerouška. Odhalení pro charakter je prostě zjevný. A dokonce já to vidím jako velkou improvizaci, přátelé, to by vám mělo být velmi blízký, protože nikdo neví vlastně, o co jde. Nikdo neví, my si můžeme domýšlet takových spousta věcí. No když právě nám nezbývá spousta těch názorů. Nic jiného jako dělat jenom to, co uznáme za nejlepší a pozorovat to. Že? No rozezní dobro. Já protože ten nástroj neznám, tak já prostě jenom objevuju sedmým dobrýho a co jako čemu nerozumím. Jo? To je jako to taky trošku jako s tím spojený. Že? Já fakt nevím, jak to bude znít. Já vím, že to je naladěný docela jednostranný, že jo? A teďka jako člověče...
ještě jsem chtěl tak zmínit, když v té škále, která se nabízela, tak se ti objevilo, že jo, opatření přísný to, ale vedle toho Tchaj-wan, objevilo se Jižní Korea, jasně. Švédové, teďka ještě snad pořád to tak jako zvláštně uvolněně teda. Švýcaři vypadají se taky v pohodě. Jako. A teď najednou si dozvídáš, že to ne, že oni to zvládli úplně, jo. Aniž by přerušili ten život, sice nasadili roušky, rukavice, perfektní dezinfekce, samozřejmě asijská taková disciplinovanost, že jo? Oni na ty roušky stejně jsou zvyklí, protože to nosí pořád. A bylo vidět, že to zvládli, aniž by zrušili divadla, chodili dál do školy, si jste viděli, takhle děti měli takový ty koje plastový, plexisklový kolem sebe, že jo, ve školách. Ani ty roušky tam neměli, já jsem koukal na ty fotky, které ukazovali z toho. A zvládali to klidně. Že jo, lidi psali z Tchaj-wanu, že tam prostě promluval pouze ten hygienik jejich hlavní, mluvil srozumitelně a klidně. Tady dostává škálu různých nařízení, které se mění v podstatě jako v běhu. A víceméně sílí takový neklid, určitý chaos, takový jako rozechvění u lidí. A teď se probouzí v někom práskač, že jo, hned ho udává, jasný, stál bez roušky na balkóně. Tam na Sázavě přivolali policajti na rodinu, která hrála fotbal bez roušek, někde sami, někde na kopci. Tam byli tak z dálky, tam někdo asi daleko hledem pozoroval. Tak tam poslal policii, která přišla nějak zakročit, že jo. A teď vidíš tu, že i ty jednotlivý státy to jinak vyhodnocujou, že jo, zvládají jednotliví hygienici. A vlastně takový ten běžný, by se řeklo, člověk, který nechce nějak si lámat hlavu, aby si příliš ten život komplikoval nějakým přemítáním, je k tomu postupně donucen. Protože on, když se nasává ty informace, tak zjistí, že jsou naprosto protichůdný, rozbitý. Až překvapivě, zejména lékaři, mluví překvapivě odlišně od těch nařízení, že jo. Tam teďka byl rozhovor s tou paní doktorkou, s tou viroložkou, jak řekla, běžná viróza, kyselý zelí doporučuju. Je to prostě, každá viróza má lehký i těžký průběh, ano. Může vést k úmrtí, pakliže je to souběh dalších chorob, že jo, který tam jsou. Je to zajímavý sledovat a mě hodně uklidnilo, když jsem se podíval na ty velký čísla. Tadyhle Viktor, který stojí za kamerou, mě poslal nějaký odkaz na ty statistiky online, jak ve světě dostáváš ty čísla a tam se to pořád počítá a teď se dozvídáš tu chvíli, jak to vypadá od začátku tohoto roku. A teď se tam dočteš, že od začátku roku na rakovinu zemřeli 2 miliony lidí. Dočteš se, že od začátku roku na infekční nemoci zemřelo přes 3 miliony lidí. Na alkohol, na nějaký alkoholismus, 700 tisíc lidí od začátku roku. Na malárii nějakých, myslím, 300 tisíc necelých. Dočteš se, že HIV pozitivních lidí na planetě teď je 42 milionů a že od začátku roku jich zemřelo 400 tisíc. Dočteš se, že sebevražd bylo zhruba 250 tisíc od začátku roku a že na cigára umřelo 1 200 000 lidí na kouření. Tyhle ty čísly se tam vidíš, ty obří čísla. A pak se podíváš, kolik se denně zhruba narodí lidí na planetě a kolik jich denně zhruba umře. A vychází to tak, plus minus, že denně se narodí 350 tisíc lidí na planetě a 150 tisíc jich zemře denně. Denně jsme 200 tisíc v plusu. Pořád. Takhle tam ta statistika běží. Na to se může každý podívat. A když jsem se na ty čísla koukal, tak jsem říkal, aha, nejasně, jako to jsou ty čísla, které ukazují, že tohle, co prožíváme, je taková online zvláštní... Online hypnoza, pojďme se k tomu vrátit. Já říkám, že jsme v Zimbardově pokusu. No, přesně. Zimbardo, vězni a ano. Bachaři. Ano. Víte, jak to rozjel ten pokus takovej? Jo, ty budeš vězeň, ty budeš bachař. My jsme teda spíš ty vězni. Jasně. Ano, jsou ty bachaři. Bachaři jsou někde, co nám říkají, že jo, co máme jako dělat. Co můžeme, a ty věty jsou bachařský, jasný. Jestli nebudete poslouchat, tak se to ještě přitvrdí. Jo. Zumíte? To tak je. Pak vydám zpráva. Většina lidí to, když hodně lidí to nedodržuje. A teď nevíš kdo, kdy, kde. Ty se nemáš jako, jak to ověřit, že jo? No ale znepokojí tě to. Samozřejmě. Znepokojí tě to. Prostě většina lidí to nedodržuje. Prostě. Pak se dočteš průzkum. Já nevím, kolik desítek procent lidí souhlasí s nařízeními a žádá přísnější. Jistě. Ještě přísnější. Zimbardo. Úplně jsem viděl, jak ty vězňové chtěli ano, ty tresty ano. Jak ty, a ty bachaři se do nich pustili. A já jsem říkal, ty vadel, tak to jsem netušil, že ve svém životě tohle to zažiju v přímém přenosu. A že ještě zažiju, že budeme zakázaný
což ani se ani komunisti snad tak to se dá považovat za vlastně za úspěch určitý. No ne, v jistým smyslu je to úspěch, ale jako prostor lidské samozřejmě, je to katastrofa, katastrofa. Protože že jo, tohle je komunismus, jo. Komunismus potřeboval ideje. Ten se, který jsme zažili my, ten potřeboval ideje. Proletáři nemají co ztratit. Přesně. Jen své okovy. To jsou ideje, jo, musíš tomu uvěřit, těm idejím, ale tady nepotřebuješ už ani ty ideje, jo. Já mám obavu, že to je, jestli to je to, co jsi ty si říkal, ta nenasytnost, nebo ty peníze, jo, jakože... On řekl blbost, strach, nenažranost, jo, jako, že v podstatě je to komunismus opřený o stín lidský existence, jo, o to temný, co v té existenci je, o tom nespracovaný, nevědomý, hloupý vlastně, jako pomalý, tupý, jo, takový to, Jung by řekl, inferiorní, jo, je to někde v těch temných prostě částech. A o to je to opřený a to nám vládne. No, ono si to myslí, že to vládne. Já nevím, co si to myslí. Dobře, tam je další plán. A tam je plán plánů a plán plánů plánů. A je tam plán plánů plánů plánů. A tahle ta nějaká parta si myslí, že teď něco dělá. Ale ona vůbec neví, že ve skutečnosti realizuje zcela jinou věc. A to je na tom nesmírně vtipný. Jo, já mám sousedku, tam měla sen, úžasný sen, že duch, viděla ducha, jak běží prostě po prostoru, nadšenej a volá, už jsem se plně inkarnoval, už jsem tady s váma. Už vás neopustím. Kamarád jiný říkal, je to strážce vibrace. To, co jako vstupuje do toho prostoru, je strážce vibrace. Ale já bych se chtěl ještě se vrátit k jedné věci. Ta hypnóza je přece opřená o několik základních kroků. A první ten krok, aspoň si myslím, že je velmi důležité, je ta sugestce. Že jo? To znamená, za mě, teď já zaměřím pozornost někoho tam. Toto budeme teďka sledovat, jo? Toto bude to, co bude sledováno. To bude to, kam teďka se zaměří ta pozornost. To znamená, že když ty se nechceš nechat hypnotizovat, tak si tam tu pozornost nenecháš zaměřit, že jo? Budeš možná koukat na toho, kdo tě sugeruje, kdo ti něco sugeruje, a možná to je takovej můj dojem, jo? Budu si říkat, proč mi chce sugerovat tohle? Jo, jako, proč chce? Abych svoji pozornost věnoval tady tomu. Jo? V tom bude zřejmě ten rozdíl. Jo? Možná v tom, že někdo bezděčně, bez úvahy, rovnou tomu tu pozornost věnuje a pak to teda živí, pak to krmí, že jo? Pak to narůstá. Ale hypnóza nemůže fungovat bez toho, aby si nedonutil toho druhého, aby věnoval pozornost tvý sugesti. To se mi zdá být jako hodně klíčový. Jo? V tomhletom. Víš, jdu k tomu základu, k tomu, on vypadá primitivně. Jo? Ale bez něj to nefunguje. A tak jo, je to zarážející. Ale vždycky si musíš uvědomit, že majitelé těchto tiskovin, těch masmédií, jsou konkrétní lidé. Ano. S konkrétními svými jinými záměry. A já se ptám, když těmto lidem vyhovuje, že se do těch jejich médií, že se tam prezentují naprosto protichůdné informace, tak asi to chtějí, aby vlastně došlo k úplnému roztříštění toho pocitu životního. Jo, protože kdyby tam nechtěli, tak to tam nebude ty články, co si budeme povídat. Jasně. Všechno, co se píše, jistě je tak nějak jako vyschváleno. Pak občas něco unikne možná někde, tak jako nenápadně, tak se to zruší, stáhne, smaže, nebo se doporučí, takže by se to tam nemělo teda jako prezentovat. Ale musí to tak chtít být, že jo? A mě třeba ohromně zaujalo, protože existuje těch názorů velice mnoho, že můžeš dostávat takový ty e-maily, co kdo kde jako pochopil, jak to je. Ale mně se hodně líbilo, že se jedná o ten ekonomický virus, který se zabývá tou ohromnou ekonomickou nerovnováhou, která na planetě nastala mezi těmi hodně bohatými, takovou tou úzkou vrstvou, a pak hodně lidmi chudými nebo hladovějícími. A tahle ta úvaha od někud přijatá se jaksi věnovala tomu, že toto už musí skončit, že není možný, aby tady byli lidi, kteří hladoví, aby tady byli lidi, kteří nemají dostatek potravin, zatímco jinde se to vyhazuje do nějakých kontejnerů. A že ta obrovská ekonomická nerovnováha
Protože ta se opírá ta úvaha o to, že ty viry jsou takový jako vyrovnávači energií. Nerovnováh. Nastane nerovnováha v tvém těle, tak onemocníš. A ta nemoc tě nutí se vrátit do té rovnováhy. Buď to jsi přetažený, nemusíme si to vysvětlovat. Jasně, samozřejmě. A v tom velkým smyslu ta epidemie, takzvaná, protože pandemie to zřejmě není, to je tak jako definováno, ale ty čísla tomu prostě nenasvědčují. A ta je tu od toho, že najednou jsme přinucený, a to je zajímavé, že se zastavila ta ekonomika v té Evropě. Tam si myslím, že se jedná o ten plán plánu plánu. To si taky myslím. Že vlastně jakoby, ti, kteří to zastavují, možná s tím mají jiný úmysly, ale ta skutečnost, že se to jako odlehčilo najednou, že se to jakoby připozastavilo, že se to sklidnilo, a vedle toho ty uslyšíš poselství Mamos, kmene Kogi. Jestli jste si to... Ne, to nevím o tom, nevím o tom. Nevím, že to existuje, ale ještě jsem... Poslali poselství šamanů, tedy Mamos, kmene Kogi, kde opět opakují to, co říkají 30 let pořád dokola, tomu mladšímu bratrovi, teda nám, jakoby tí civilizaci. Jo, jo. Zpomalit, naladit se. A právě mluví o těch věrech, jako o takových malinkatých bytostech, které najednou řídí naše životy. Ano. My říkají, podívejte se, jak jste si mysleli, že jste všemocní, co tady všechno děláte. A tady ty nejmenší z nejmenších, ti úplně malinkatí, poslední budou první. To je hranice mezi hmotným a nehmotným světem. No poslední budou prvními a první budou posledními. Ono se to může ukazovat i v tomhletom světě. Jo, jo, jo. Ti nejposlednější, ti nejmenší, ti takový nicotní, najednou to jakoby tady řídí. Všichni, ale ty, samozřejmě ty Kogi je vidějí jako komunikaci. Jistě. Žádný souboj, válka, vymíti. Bože můj. Oni říkají, my žijeme ve světě virů, my žijeme ve světě bakterií, my jsme vlezli do toho světa. Ano. Jo, to není tak, že oni lezou do našeho. My jsme vlezli vždycky do to byli. A dbdí nad tou rovnováhou. Ano. Urovnávají rovnováhu. Strážce, vibrace. A já jsem velmi zvědavý, jestli budeme schopni, myslím tím jako tak bytost kolektivní, to lidstvo, opravdu si říct, tak to nevracejme do těch starých kolejí. No ano. Nevracejme to tam, kde to bylo. Není nadarmo, že to teďka... Komu v tom bylo dobře? Řekněte mi, komu v tom bylo dobře? Pýtačná otázka. Jo. Kdo se v tom mohl cítit dobře? I ten, kdo, řekněme, je na vrcholu té pyramidy, na tom dolaru, já nevím, jestli jste to pozorovali, ten vrchol té pyramidy oko. Je oko, ale pozor. Ono je to odstřižený od toho základu. Ono to není spojený s tou pyramidou. Ono je to samo pro sebe, samo o sobě. Jo? Oko Mordor, že jo? Pozorující prostě, nevím co všechno. Dozírající. Dozírající, trestající a tak dále. Nařizující. Ale odtržený od toho, s čím je spojený. I lidstvo svým způsobem se takhle chová. Že jo? Jako na téhle planetě. Kdo se ptá? Těch bytostí ostatních, na jejich názor, kudy povede dálnice, kudy... Víš, co se stalo Ivetě? Mé ženě Ivetě. 21. března vstoupila do takové meditace, jak se tak dělají ty meditace rozmanité, že? Tak ona si udělala meditaci. A najednou na ní začala slyšet jakoby hlasy. A ty hlasy říkali, teď můžete pocítit, jak se cítíme my, ano. Když se vás bojíme. A ona zjistila, že mluví stromy okolo naší chaty, že ty stromy na ní mluví a říkají, jako teď vy se bojíte toho viru, tak my se bojíme vás. A. Protože vy přicházíte, nekomunikujete, vůbec se s námi nebavíte. Berete si bez ptání. Kácíte, lijete do těla země ty svoje podivné nějaké jedy, které tam lijete, protože vy chcete z toho mít nějaký profit. Vybíjíte, hubíte kolem sebe život. Jo. A my se bojíme takhle vás a vy teďka ten pocit můžete zakoušet. Konečně. To se mi zdálo velmi, ona přišla úplně úžasná. Protože ona se viděla, jak úplně neděje takhle často a říkala, prosím tě, to fakt mluvili ty olše tady ta bříza. Normálně na ní do toho okna jako rozprávěli. Jo. A velice jí to zasáhlo. Protože to je možná ta chvíle, kdy si můžeme položit to, co jsi říkal, tu otázku. Kdo jsme? Komunikujeme vůbec s někým? Ptáme se někoho? A nebo jenom nařizujeme? Jakoby dezinfikujeme, vyháníme, poroučíme, trestáme. No, ano. S kým se bavíme? Plánujeme. Plánujeme. No. Takže ta situace pro mě, podle mě, je velmi přínosná. Hele, zaznamenali jste tu krásnou fotku té obrovské letadlové lodě, nevím, jestli to byla ruská nebo americká. A tam bylo napsáno, že ty lidi tam dostali ten vir, covid, no. Blablabla.
A že museli prostě všichni opustit. co ty nejmodernější zbraně prostě nedokážou zlikvidovat jako takovou obrovskou loď a něco takového strašně malinkatýho. No. Tak prostě najednou všechno změní. Ona tam někde je, se houpá, že? Ale není kdo by určoval, kam střílet, kdy ládovat, kdy přistávat, kdy letět. Přitom přece každý z nás má denodenně možnost se poradit se svojí duší. S tím, co je nevědomí, s tím, co vlastně, na čem stojí ta existence, na čem spočívá. A každý se může ptát sám sebe, proč se rozhoduje pro toto a proč tomuhle nebude věnovat pozornost a proč tohle bude živit a tamto živit nebude. Hele, to už ale ten klub Budhu, ten už to říkal dobře, když jako nějaký... Podívám se k nebi, uvidím tam oči, z těch divných očí. Něco do mě skočí, takže musím zpívat jako malý kluk. Musím tančit jako malej kluk, takže musím zpívat jako malej kluk, takže musím tančit jako malej kluk. Asi nechtějí lidi z toho, co mě někdo píše, nebo jo, tak vidíte, někdy se dostávám. A tak vždycky píšou něco takového normálnějšího. No, konečně promluvit nějak lehce. Ono pořád koukat na ty zakrytý tváře taky není jako úplně, oni jsou to banditi, že jo? Prostě, to je desperados. Těsně. Najednou vidíš jeden bandita vedle druhého, ty jedeš, banditi, všude jsou banditi. Přepadení jedno vedle druhého. Svůj sloupek, když jsem sem jel. A je to o tom, jak chtěla dětem vysvětlit ty Velikonoce. A říkala tomu svýmu nějakému synovci. A on se ptal se ten Ježíšek. A on řekl, Ježíšek vstal z mrtvých. A on si zeptal, a proč na nich ležel? Nekrofil! Nekrofil! No, nejdřív musíš ležet na mrtvých, aby si z nich mohl vstát. To je nádherný. Jak ty děti mají ten čistý, nezhypnotizovaný. Přesně. Dětský prostě. To je ono, proto to dítě ti může položit takovou otázku, která tě vlastně úplně překvapí. Jasně. Protože tě nenapadla. Že jo? Protože už máš od dětství ten nahypnotizovaný koncept, že jo. Kódy jsou hotový, jo. Ty víš, co to je vstát z mrtvých, že jo. Ano. Chápeš, když nikdo teda přesně neví, ale dobře, máme to. Takovou větu, a teď to malé dítě, a proč na nich leže? Proč na nich leže? A ona tak končí ten sloupek tím, zkusím to zjistit do Vánoc. Jo. No to je ten mezičas. Ale Eva teďka tam, já to občas poslouchám, a teď měla fakt mistrovský sloupky. Musím říct, že teďka četla tak vtipný, tak hezký, tak uvolněný, krásný věci. A jo,
To je na stanici Radio Plus. Normálně Český rozhlas Plus. Aha. A já poslouchám hodně ten Plus, tam jsou takový debaty. Já, taky, no, mě už ta hudba tolik nezajímá, pořád poslouchám takový ty samý písničky dokola. Tak poslouchám povídání. A Eva tam bývá svůj soupek. Někdy ho má, myslím, Iva Pekárková, někdy Eva Turnová. Nevím, kolik jich to píše. No. A oni si to sami čtou. A dneska teda mě hodně pobavilo. No to je nádherný. To je jako ta slavná historka, že jak ten, to si ty vyprávěl, jak ten hudební skladatel svoje dítě vezme do kostela, že jo. No to můžeme i říct jeho jméno snad, ne? Nebo příjmení nemusíme, náš kamarád Martin. Martin. No. A teď oni zpívají tam ty písně, že jo. Ježíš je záštitama. Bůh je záštitama. Znáš to, tu historku. A dcera vášní se zavřenýma očima zpívá, malá dcera. Ale v té skupině, v tom schoru, takže on ji neslyší dobře a chce si poslechnout, zda jeho dcera intonuje a dá to ucho blízko a slyší, že ona zpívá Bůh je zvláštní kamala. Jo. A s tou vášní, s tím zanícením, s tím plným ponorem. A dokonce já myslím, že ani s žádným typem soudu. Prostě, ne, to ne. Jo, to je prostě takhle, to je jako. A to je přesně z toho dětství, takový ty vzpomínky na ty texty, písní, protože ta tehdejší manželka Martinová, ta zase měla, byla nějaká písnička, kde bylo Belinda krásná, Štědroň nebo kdo to byl? Ano, má snědou takový... pleť Indů, on tam má snědou pleť Indů. A ona myslela, že má snědou pleť Indů. A že to jako je ta pletinda, jo? Takže ona jako holčička slyšela Belinda krásná, má snědou pleť Indů. Myslela si, že teda existuje slovo pletinda. No já se zase pamatuju, že zpíval, že to byl ten s takovým tím hrozně hlubokým hlasem. Rolf Cortez? Ne, takový jsem knír hluboký. Petr Spálený? Spálený. Ústa dívky Dáši. On měl něco ústa dívky Dáši. A já samozřejmě jsem že ho slyšel ústa dívky Dáši. Jo, že to není nějaká obyčejná dívka, to je sta dívka prostě. Že to víš, je, jako že vydá za 100 dívek. Že byl u nějaký stadívky. Jo, co se říká, sakra, ten to teda jako... No, to jsme, má rozjetý. My jsme někde zpívali v autě, tancuj, vykrůcaj, jen tu pěcku mě zrůcaj, dobrá pěcka na zimu, nemá každý perinu. A tam se dělá jedna z těch žen a říkala, já jsem poprvé pochopila, že ta pěcka je pec. No. Já jsem si pořád myslela, že je to pecka. A pořád jsem nerozuměla tý písni, proč? Že dobrá pecka na zimu nemá každý peřinu. Tak jsem tomu nerozuměla. A toho je tolik, že... A na tom se krásně, to, o čem mluvíš, protože ta hypnoza, aby... Ona to vlastně není hypnoza v tom smyslu, že by někdo tě teď rázem uvedl do nějaké hypnozy. Ona je mnohem komplikovanější v tom, že ona je tak jaksi návyková, podloudná, plíživá a postupná. Že ty často ani nevíš, že by si mohl mít nějaký jiný názor, protože ono to vypadá jako pravda. No protože to oni zaujmou, řekněme dospělí, zaujmou tvoji pozornost, to je první, co udělají, a ty položíš tu otázku, proč ležel na mrtvých? A v tu chvíli tě to začne být vysvětlováno, místo toho, aby ten dospělý si řekl, no to je neuvěřitelný, že to dítě to se na to takhle podívá. A poučíš se od dítěte, protože ono ti přináší ten pohled, který ty si vůbec jako už se na něj zapomněl, že jo? Ne, ty mu řekneš, počkej, ty tomu nerozumíš. Ty to jsi nepochopil. A začneš mu to vysvětlovat, že jo? To dítě se zřejmě hodně rychle ztratí v tom vysvětlování, ale první dva body už jsou tam načrtnutý. A to už stačí na to, aby mu to začalo v té hlavě pracovat. A teď sleduji, jak krásně právě ten typ hypnozy právě díky tomu byl narušený, že jo? Najednou pořád ta debata, povinná školní docházka, děti musí chodit do školy, musí. Najednou? Nemůžou. Ne, nemusí, nesmí. Nesmí, no. Nechodí. Jsou doma, učí se doma. Velký posun. Výborný vtip se povedl hypnoze s těmi porody, to jsem hodně ocenil. Oni vymysleli, že zakázali přítomnost tatínků u porodu. Mm-hmm. Je to jako z těch hygienických důvodů, je to blbost. Můžou tatínkovi udělat test na koronavirus, pak, když tatínek nemá koronavirus, proč by nemohl být u porodu, jako když je v pohodě. Dobře, nesmí tam být. Ombudsman vyslovil, to je velmi bystrý ombudsman, já myslím, že máme štěstí, že takový člověk zastává to, jak si to právo. On řekl, že přítomnost tatínka u porodu není žádné lidské právo, že je to pouze možnost a že takhle jsme se taky rodili všichni tady normálně. A podívejte se, jak jsme na tom dobře. Tak,
A on tam řekl, a taky to na nás nenechalo žádný následky. A já jsem mu chtěl říct, na vás to zanechalo přesně tohle. Vy jste si toho nevšiml. Podívejte se, co se vám stalo. Vy tohle tady obhajujete jako nějakou samozřejmě, že tatínkové nemají být prostě u porodu. No dobrý. Ale ten vtip je v tom, že tím, že zakázali tatínky u porodu, tak mnohem víc žen začalo uvažovat o domácím porodu. Aha. Takže se povedlo to je jasný. Vytlačit jakoby proti zase akci. Ano. Jo? A najednou ty ženský si řekli, ale já chci, aby tam byl ten manžel se mnou. Tak co kdybych teda zkusila rodit doma? Takže porodní asistentky jsou velice dobře zaplaveny. To je možná taky dobrý k tomu vlastně rovnou říct. Přece jako každý to opatření a nařízení má i svou druhou stranu. Přesně tak. To jsem myslel tím plánem. Ano. V tuhle chvíli přece ta introvertní složka, která byla velmi dlouhou dobu úplně jako buď ignorovaná, potlačovaná, možná trochu tolerovaná. Ale je to prostě vrcholové extrovertismu. Ti řeknou, seďte doma. Takhle, samozřejmě my vám tam pustíme program, který můžete sledovat. Ten vás bude dál hypnotizovat. To jo. Ale taky nemusíš, protože i ty některý lidi řeknou, já už se na to dívat nemůžu. Sedím doma, vydám sám sobě na pospas. A v tu chvíli se ozve nitro. A můžou k tobě začít mluvit stromy. Ministerstvo nitra. Ptáme se ministerstva nitra. Zde je ministr nitra. Velmistr. Hele, já jsem bydlel v Holandsku na takovém chrachtě, který se jmenoval... Našem chrachtě? Chracht je ten kanál, co vede město. Chracht! Já jsem říkal, že chracht tady jsem přišel. Audefest. A naproti byla taková krásná galerie. Lachenal se to jmenovalo. Lachenal. A tam byl takovej oltář. Počkej, Lachen je smáce, ne? Německý Lachen je smích? Ale to je jedno, co to znamenalo. Ale v tý... No by se mi to líbilo, že by tam je Lachen. Lachen je smáce. No tak. No to bylo Lachen. Jo, Lachen. A co je Lachen? Jako lákno, jako okurka nebo tak. Jako na okurka. Jo, takhle, okurková hala. Takže z Nojemská nějaká firma nebo z Fruta. Ale udělali tam teďka prostě galerii, že jo. Tam se namočil okurky. Je tam takovej... Všechny barvy jsou zelený, všechny. No právě. A je tam takový oltář, víš, a na tom oltářu je ten Ježíš Kristus. A je takový... Jako zelený? Ne, on je na tom oltáři, je tam takhle, jako tam stojí a má takový jako úplně nezúčastněný pohled. A jenom ukazuje, ty půjdeš nalevo a ty půjdeš napravo. Jo, a ty nalevo, ty jdou prostě do toho pekla, že jo, a ty doleva, ty jdou... Myslíš levice? Doprava půjdou nahoru a doleva bych viděl peklo. Levice, pravice? Prostě ne. Je to s ní připomněl, levice, pravice. Že taky mi připomíná ten to, jak o tom mluvíš o té televizi, tak mě to připomíná takový předržený volební studio. Jo, ale hodně předržený. Protože já, právě to volební studio bych řekl, je takovou esencí, jak pracují média. Ano. Řekněme si, jak to probíhá. Lidé nahází do uren, tedy kořví své hlasy, nahází je do uren. A pak se čeká, jak to dopadlo. Ale mezi tím probíhá celodenní televizní pořad, který připomíná jakési závody nebo dostihy, kde se postupně počítají hlasy. Ty hlasy už tam jsou. Je to dáno. Prostě nemůže se s tím nic už změnit. Jednodušší bylo je spočítat a říct, jak to dopadlo. Ale to by nebylo drama. Tam by nemohla být emoce, hypnoza. A já tam posadím jednotlivé lídry těch stran, budu tam s ním moderovat. A teď pozorujeme, jak to vypadá průběžně, ty výsledky. A vzniká jakýsi mylný dojem, že probíhá jako nějaká možnost, že se to ještě změní, nebo že právě teďka vede tenhle ten, pak vede tenhle ten. Teď ti jednotliví lídři tam různě blednou nebo se radují. A mě ta situace to připomíná, že tady, on to psal Pavel Kolář třeba, že jo, v tom Reflexu, prostě je nějaký počet nakažených a ten už je. A my je jenom postupně objevujeme, počítáme. Ale on vzniká dojem, že jich přibývá. Jo. Ono jich vlastně nepřibývá, my jsme jich pouze spočítali víc a dopočítali jsme se další. A tyhle ty informace chybí a když to jde jenom přes tu hypnózu toho nárůstu, toho přibývání, no tak adekvátně roste strach. No a když si to uvědomíš, tak kopej je to... Hrob můj, kopej. Lopatou zlatou. Kopej hrob můj. Lopatou zlatou, kopej hrob můj.
věčně budu spát. Kámen v horách, kámen v horách, kámen v horách se jak démant skví. Skví? Já nevím, ale jedno slavíční hodno skví. Jsou oni ty jako ty děti, víš, jak to je jako... Kámen v horách se jak démant skví. Skvívá? Moby skvívá? Tak to by bylo třpití. Já si myslím, že jsou tam dvě slabiky. Třpití? Proč ne třpití? Září. A není skvívá lepší? Skvívá. Skvívá? To je skrývá i skvívá. Z harmonie už je daleko dál, pán. Na tím, co jste bádali nad významem, utekla nám harmonie. Tak utekla vám harmonie, přátelé. A tak to je vždycky. Pustí se do toho zkoumání, do toho bádání, do toho analýzy a harmonie je funkční. Kámen v horách se jak démon skvívá. Mně to přijde teda... Jsme objevili jako... To jsme objevili skvitý význam. Skvitý význam. Slova skvít. Dokonavé, skvít. Nedokonavé skvívat. Já myslím, že to jako by chtělo do toho života Brianovýho ještě implantovat. Synkáme v horách, jako démon skvívá. A jo. A je to krásný nástroj. A víš, co mi přijde ještě fantastický, jak já o tom, jak teďka o tom trochu víc medituju. Mně se prostě zdá, že to, co se odehrává, je něco, za co se mnoho lidí, ať už vědomně, anebo možná nevědomně, prostě modlilo ohromnou už jako dobu. A ono to jako přichází. Ono vlastně přichází to, co jsme, ať už jsme si to vymodlili svojí bohorovností, že si bereme a neptáme se, anebo svojí vnitřní jako ponořeností do otázek po nenasytnosti, agresivnosti, nepoučitelnosti, kdy ta duše přece posílá do toho prostoru tu energii. A ten prostor odpovídá najednou trochu víc zjevně. Jo? Už je to něco, je to něco. I ten rozumář už dneska bude těžko říkat, to jsou takové vaše řeči. Protože je to něco evidentního. I ten rozumář už toto bere jako... To, ale víš co, vy jste mi to nechali dopovědět o tom Kristovi, v tom, on tam totiž nevypadá tak jako, že říká jako, ty musíš žít tam a ty musíš, on tam je spíš takové, hele, vyber si. Ano. Jo, o tom se chtěl. Jako on se tam jako, hele, tak si vyber, chceš žít tam. No jasně. Hele, Steinbeck, promiň, jo. Steinbeck má knihu, jednu z nádherných, tady neznám. Kámen. Steinbeck. A mám dojem, že to je to na východ od ráje. Ono je to hodně jako, my známe ten film a tím je to hodně jakoby určený, to, jak je to vnímání. Ale tam je postava takovýho Číňana, který reprezentuje moudrost. A on úplně v závěru, tam probíhá mnoho těch dějů, ty se tam různě prolínají, ale úplně v závěru znovu se objeví ten Číňan a říká, my pořád zkoumáme z hebrejisty takový slovo, který v tom starém zákoně se dost často opakuje a jeho znění je timšel. On to vám potom vysvětluje, co to jako může různě znamenat. A pak říká, my se přikláníme k tomu po mnoho letech studia tohoto termínu, že to slovo znamená můžeš. No jo. To je vlastně pro mě nejsilnější z celého toho románu, který má mnoho příběhových linií, ale tohle si pamatuju, že mě zasáhlo ohromně, ohromně silně. A jak jsi to Pavlovi řekl, že může, tak on šel. On najednou šel, podívej. On ohromně rychle realizuje tyhle ty myšlenky. To je fantastické. A řekneš mu můžeš a on jde. A teď si ale, co bych mu řekl, nemůžeš. No tak by možná se přemohl, já nevím. To by mě právě zajímalo. Tak se zeptáme. No, počkej, zkusíme to po druhý potom. Potom až přijde, tak zkusíme říct, nemůžeš. Počkáme tak 3/4 hodiny, až ten... Je tam ještě jeden fenomén, který teďka bych řekl, stojí za zmínku, a to je smrt. Fenomén smrti. Ano.
A teď hodně se píše o tom, jako, že to je velmi tragický, že ty lidi se nemůžou rozloučit s těmi, co umírají v těch nemocnicích, protože tam nesmějí. A já bych rád, aby si každý sáhl do svědomí, kolik lidí takhle zemřelo, aniž by tam někdo byl ve chvíli, kdy umírali. Kolik lidí za běžného stavu věcí nebylo přítomno u toho, kdy skonal jejich příbuzný někde v nemocnici, na áru, někde na nějaký hybce. Víš, že teďka se z toho dělá tam událost. Ale tragédie, že? Denně zemře 150 tisíc lidí na planetě. Je to opravdu tak. Musí probíhat 150 tisíc pohřbů. Když mluvím o tom, že teď jako se považuje za velmi krutý, že ty lidi se nemůžou rozloučit s tím příbuzným, protože kvůli té nákaze. Já to zase považuji za nesmysl. Já to nechápu, proč to nejde, proč si nemůžou udělat test. Protože se zase zaměřuje ta pozornost. Jasně, na to drama. Ale připomínám, že mnoho lidí zemřelo bez svých příbuzných. Přesně. V nemocnicích. To mi povědej, to víš. To se tak v podstatě... Kdo měl to štěstí, že zemřel v kruhu rodiny? Kdy se to stalo? Že dneska vlastně skoro mimořádný. A mně se líbí, že tenhle téma najednou je pociťováno jako najednou vystoupilo. Kolik lidí umírá v LVNK už roky, že jo? Tak. A teď si to můžeme uvědomit, jak vyprovázíme své, ano, jak se své předky. Ať je to náš příbuzný nebo není, na tom vlastně nezáleží. Jsou to prostě lidi, tak jako jsme my. Jak je vyprovázíme? Jakým způsobem je doprovází? A jak v tom srdci jsme s nima? Tak. Jo? Na kolik? Aby jsme si to měli každý den ráno uvědomit, jakože za prvý, že my k tomu taky spějeme, že do toho body, tak jako bez toho to není. Že to je jedna věc, jako vůbec ta myšlenka na smrti, nebo jako pro mě je to vlastně strašně optimistická myšlenka, že ještě tady můžu rád na to dobro, že jo, než do toho bodu dojdu a že si sakra uvážím teda, co do té doby, než co od toho do té doby, do toho, jak budu cítit, jak budu se chovat, jak budu dělat. A proč my vlastně ani nemyslíme každý den, pane Bože. Když jsi tady byl, když jsi tady nebyl, tak jsme o tobě trochu mluvili. No ne, jakmile řekl jako Pierre, můžeš. Můžeš, a ty si prostě šel. Představ si, kdyby ten výklad byl nemůžeš. Co bys dělal? Co bys si počal? Čekal bys? Já myslím, že ty bys si stejně šel. Já bych šel stejně. Ať už můžeš, nebo nemůžeš. Možná víš co. Stejně jdeš. Prostě někdy musíš. Jak je ta Líkoková povídka. O tom chlapovi, který přijde k tomu šéfovi, že jo? Když jsem byl chlapec malý, tak metr na zemí, scházeli se farmáři tam u nás přízemí. Mezi něma můj táta opiva se dával, já v tu svoji nejmilejší už jsem prošel celý státy a teď zácí zpět. A když si našel svět, měl ještě něco dát, tak chtěl jsem zase svýho tátu rád. Ta myšlečka mě tato tím celým životem, když jsem se toulal po kolejích a žral za plotem. A když mě bylo nejhůř, tak vždycky jsem se smál, když jsem si vzpomněl, jak náš dára hrál. To už je všecko dávno pryč, dáta je pod zemí. Ale když je noc za měsíc, potom zdá se mě, jako bych loď vytovat, kam tátu dali spát, jen zašla zase o jeho dobro hrát. Proslov zmiňovaného Ježíše byla odpověď na otázku, jaké vlastně je to přikázání, které je. A on říká, v pravdě existuje jenom dvě přikázání. Jedno je miluj
otce svého a matku svou, ale pak se rozvypráví o tom, že jde o Otce nebeského a o Matku zemi. On říká, nejde o ty biologické rodiče. Samozřejmě, tam ta láska taky. Ale to vědomí, to neustálé vědomí Otce nebeského a Matky země, to je to, co se nám ztrácí pod tou hypnózou. Pak tam řešíme ty jednotlivé nějaké starosti, věci, tohle, tamhle. A na to se zapomíná. A tahle ta situace nás vede zase k Otci nebeskému a k Matce zemi. A on potom pokračuje dál a říká, v pravdě to přikázání zní pouze miluj. To je to. No, teda ne. Ale víš, teďka s tím tátou už mi to připomínalo, že z toho tátu, táty, táta, táty, táta, táty, táta, táta, táty, táty, že to je to, co ta situace teď přináší, že znova si to uvědomujeme. Aspoň si to tak myslím, mně to tak připadá, nebo hodně lidí na to slyší, hodně lidí tudy rezonuje, když se bavíte, když se povídáme, voláme si, že jo, najednou tak jako volají lidi, tak co, že jo, jak vlastně to zvládáte, nebo co se děje. A hned to vidíš, někdo se bojí, někdo tak jako nikam nechodí, radši je zalezlej. A někdo je prostě v meditaci, v té hlubině připraven klidně i odejít, protože proč ne, že jo, jak jsi to říkal. Prostě je to tak? Jako nebudu lpět na to, já nebudu lpět na svou kariéře. Já říkám, když jsem se jednou našel, jsem říkal, já jsem skončil svou karanténu. Já jsem myslel ty karantény, já jsem skončil svou kariéru. To jsem říkal, my jsme to spolu telefonovali. Je to úplně nadchlo. A ta kariéra je něco jako karanténa. Pane Bože, ale co to ta kariéra je? No karanténa. To je nějaký jako, takový jako sebeukojování. No říkám karanténa, oddělíš se, od těch ostatních se oddělíš a jedeš si svou kariéru. Kariéra. Víš co, já jsem odešel z města někdy asi v roce 94, když jsem ještě žil v Holandsku, tak jsem najednou prostě pocítil jako šílený nutkání jít pryč. V tom Holandsku je vody do přírody hrozně těžký, že tam není žádná příroda. Tak ani se nemůžeš dostat za kopečky, že? Ani za kopečky. Za kopečky, je to fakt těžké. To nejde, to prostě nejde. A tak jsem šel prostě a našel jsem si takový domeček u jednoho sedláka, který měl krávy, že jo, a prostě tam jsem žil, že koukal jsem na tam, sice byla dálnice. Nějak jako v dálce jsem slyšel pořád dálnice, ale bylo to skvělé. Pak jsem přišel do nějakého domu, ale proč to říkám, Čeče, že ta příroda, jo, to prostě jako pro mě byla ta kariéra vždycky. To. Pak jsem si to uvědomil tady jednou na Chajdě, kde nebyla elektrika. Já jsem tam cvičil na nějakou desku. Jo. Když jsem to cvičil v tom Holandsku, v tom městě, tak to trvalo asi 52 minut. Když jsem to potom cvičil tady, tak to trvalo asi 1 hodinu 20. Skoro se to tam nevešlo. Prostě jak ti to dá, no ten timing, ty přírody, jak ti to dá něco jiného, jo. Jak ti dá něco jiného, ten návrat přírody je prostě něco neuvěřitelného v muzice. Já to můžu posoudit jenom jako muzikant, protože být hudebník není to dělat kariéru, ale u hudebník stejně tak jako být řezník, nebo jako být zedník, nebo cokoliv jiného. Nebo budhevník, že? Tak ty prostě to vnímáš ten svět prostě jako hudebník. Že? Skrze to, co miluješ. Skrze to, co miluješ. No jo, takže vlastně mě ta kariéra, pro mě je kariéra, je vlastně nic, že? Pro mě ta láska prostě je v tom, že můžu hrát na gitáru, aby to přírodě. Ano. Já teda, jestli je to pravda, to, o to by se říká, že jsi se s kytarou narodil, je to pravda? Ano. Nejdřív kytara, a pak já. To byl kytarový porod. Ezau. To ne, já mám jako lepší, že to bylo Ezau. Dobro, člověč. Neumíš to takovou tu... Nedržela tě za patu kytara, když jsi se narodil? Ne. A neměl jsi kýtu ve tvaru kýtary? Hele, ale já jsem si chtěl říct ještě jednu, která si myslím, že pro tuhle dobu je fakt hodně podstatná. Někde jsem čet, že, a líbilo se mi to moc, jo, že věk chytré opice nenávratně skončil. A to z toho důvodu, že chytrá opice se tady chová tak, že se sama stala, respektive aktivita chytré opice, se stala geologickým činitelem. Hmm. Což ještě před 100 lety o tom nemohlo být ani ve snu, jo. Před 200 lety už vůbec ne. Ale najednou chytrá opice je geologickým činitelem. A v té úvaze, která se mi moc líbila, bylo řečeno, představte si bránu, kterou ta chytrá opice aktivovala svojí nenechavostí, svým opičením, svojí neschopností jakoby
zvládat věci, které ale uvádí do pohybu. Který do toho pohybu uvádí samozřejmě. A tato brána, najednou ta chytrá opice stojí před touto bránou. A ta brána jí říká, jako chytrá opice nemůžeš projít touto branou. Pouze jako lidská bytost. To ano. Tato brána je tu pro lidskou bytost. A ta projde. Bez problémů. Opice ne. Nemyslím opice. Chytrá opice. To je... A není to spíš mazaná opice, než... Nebo nenechává. Já jsem sklonil takový slovo na jazyko. Rozhodně víš. Je asi jasný, že tím nechci se dotknout žádný opice. Myslím, mluvím tím o tom v nás, co je nenechavý a co... Vlastně z nás dělá tu chytrou opici. Nebo lstivou opici. Nebo vychytralá. Vychytralá. To je strašně. Vychytralá opice, která nechce zrát, chce vyzrát na věci, že jo? Chce s tím. Ještě z toho mít nějaký šeft. Jo. A dokonce to ještě považuje za důkaz schopností. Ano. Že se je trochu očudají ti ostatní. Že jako, hele, ty jsou blbí. Když se nechaj. Jak to říká ten kovový ředitel televize Žonova. Když měl ty promluvy, takový to, jak se tam jmenovalo? Železný. Volejte ředitele. Volejte ředitele. Železný, ne nový, to byl železný. Já říkám, ale říkejme kovový, že jsem nechtěl jmenovat. Jeho jménem. To jsem tady udělal blbost. To je. A on měl... Snad mu nebyl nové muset platit tanti jemi. To byl fakt teda jako mazaný chlapík, protože získal licenci na nějaký takový supernáročný program. Náročná televize, vzdělávací, že jo. Toto získal tu licenci. A pak začal nabízet to, co nabízet, a pak vysvětlil, že to lidi chtějí. Jo? Že lidi chtějí takový to, co většina lidí, možná to někdo chce, já nevím, třeba to někdo chce. No když jim to už nabídneš, tak co na co máš koukat. Tak. A to byl takový mazanec, dobrý. Když jsme u těch Velikonoc, tak říká mazanec, jako, abyste chápali ty souvislosti, které proto tady máme toho Ježíše, že jak se tady umístil. Na mě musíte pomalu, já vždycky řeknu jako to jméno toho, tak ne, ale to tak ho můžeme říct, tak všichni vědí, že se jmenoval Vladimír Železný, že? Ale mně se spíš líbí, že to je takový kovový, jo, to Železný. Jestli pak je pravda, že si nechal patentovat všechny názvy z vesmíru, jako názvy televizí, jestli je to pravda, že si dokázal blokovat všechny názvy z vesmíru pro názvy televizí, to by mě teda zajímalo, jestli tohle pravda je. A kdo se to chce dovědět, volejte řediteli. On dneska myslím je nějaký v Evropě, není to je? Sedí tam v parlamentu, ne? Správně. Tam musí být ti chytří z nejchytřejších, nejkvalitnější z nejkvalitnějších, ti, kteří si vědí rady. Dejme hlavy dohromady a potom si píme rady. Já musím říct, jaký leitmotiv mě na celé té události hodně zaujal. Nějaký právník, myslím, že se jmenuje Záhumenský, nebo takový nějaký jméno, podal žalobu na stát, že byla ten nouzový stav, nebo krizový stav, jak se to jmenuje, že byl vyhlášen v rozporu s tím zákonem, podle kterého se to má vyhlašovat. A já jsem měl zahlídl Tomáše Sokola, jak to komentuje někde, a jak nejdřív říká, no myslel jsem si, že to je taková hloupost, ale pak jsem si to přečet, ten zákon a to vyhlášení toho stavu. A je to teda prekérní situace, je to vyhlášeno opravdu v rozporu se zákonem. A teď jsou tam tady ti novináři, co to teda znamená, jestli ty opatření, které od té doby teda nebudou platit zpětně, nebo ty, co dostali ty pokuty, tak vlastně je neměli dostat, jak to bude. To má rozhodnout soud někdy třeba za 2, za 5, za 7 let nebo za 10, by mohli zasednout, ne, a nějak to rozčísnout. A teď je o to, že jsem si uvědomil, že my jsme jako republika vyhlášení úplně stejně, že? Ano. Československo, aspoň co já vím od těch kamarádů, žádám všechny, kdo to chtějí ověřit, ať to ověří, prověří, případně ať protestují, pak když já říkám nějaký nesmysly. Ale já mám takový kamarády a ti říkají, že to Československo tehdy vlastně vzniklo tak zvláštně, protože ten Habsburg nepodepsal ty abdikační listiny.
A údajně ten dokument je do dneška dostupný v poslanecké sněmovně. Nenechají tě to vyfotit, nenechají tě to nějak jako natáčet nebo to, ale můžeš se na to podívat. A tam chybí ten podpis toho Habsburka. Tudíž ta republika byla tak jako vyhlášená, tak nějak jako napůl. A já si myslím, že to je ta země Josefa Švejka a France Kafky. To je Hašek s Kafkou dohromady. A mně se líbí, že ta představa, že celou dobu žijeme vlastně ve státě, který v podstatě úplně neexistuje. Tady je krizový stav, který je vyhlášen tak, že jako vlastně úplně neplatí, ale tak nějak víme, že ta situace je těžká. Tak to jakoby dodržujeme, že jo? Protože je to složitý. Ta situace to nechce nikdo zlehčovat. Ale spíš celá ta podivná hypnoza okolo. Že se dozvíš, tady jsou nějaké nařízení, příkazy, opatření, zákazy, ale to celé je vyhlášeno v rozporu se zákonem. Patrně. Možná ne, možná ten soud shledá, že za daných okolností jsme se to tak nějak všichni učili. Bylo to v podstatě poprvé takový zvláštní. Ani nebude to promlčený? Všichni dělali, co mohli. Jo? A ti, kteří byli chytří, stihli ještě během krize být, tak nějak si upravit ty stanovy ve svých firmách nebo tak, že jo? Protože tak nějak tušili, co se asi vlastně ve skutečnosti děje. Tak mě to baví, tenhle ten leitmotiv toho takového toho jako neexistování. Toho, že celá ta Česká republika, to Československo, že je takovou jako zvláštní hypotézou, kterou lidi milujou, žijeme v tom, ale ono to tak úplně právně, ale vadí nám to někomu. Ale navíc ještě mi říkal Hudka, ještě v Holandsku, jsme se o tom bavili, tak on mě říkal, že existuje prý nějaký telegram, který Češi poslali do Paříže Benešovi, kde byl text: máme republiku, co máme dělat? Co s tím máme dělat? Co máme, pane Bože, dělat teďka? Tak on tam ještě bylo přece jedno takový to fopané, že on vlastně se ještě v té Americe jednalo a on jim tam psal, ještě počkejte, ještě to tady není upečený, no jenže oni najednou, proto se slaví toho 28. října, že jo? Protože najednou oni to nějak úplně to přetlumočili zase trošku nějak jinak a najednou už se volalo: máme republiku, vyšli do ulic a slavili, že mají republiku. Slavný, vlastně je to jako souhlas většiny, je vždycky největší moc. Jo. Ale mě spíš k tomu napadlo ještě, co jsi říkal Jarda, že jsem měl jednou sen s takovým jako, já bych mu řekl, byla to taková archetypální postava a reprezentovala něco jako zákon, jako právo. Spíš právo než zákon. A já mu říkám, učili bys mě o tom právu? Byl by si ochotný vyučovat mě o právu? On, samozřejmě. A já mu říkám, já mám takovou otázku. Mě to vrtá hlavou vlastně od chvíle, co jsem se tím začal zabývat. Odkud právo vzalo právo, že je právo? A on zesmutnil a zmizel. On mi prostě neodpověděl. A to je to, čeho se dotýkáme, ta podstata té hypnózy. Ano. To, že v podstatě všichni žijeme v jakýmsi dojmu, že v něčem žijeme, ale v určitých okamžicích, většinou těch hraničních takových životních, zjišťujeme, že tak to vlastně není. Mně se hodně líbilo, když v té knížce od počátku, prvopočátku je ten rozhovor s Jirkou Ledvinkou a ta žena, co s ním povídá, protože on hodně mluví o tom otci, o Bohu a jak je potřeba ho právě vnímat neustále ve všech těch projevech tady na zemi. A ona mu říká, no ale my přece nežijeme v božím světě. A on říká, to je omyl, v něm jsme pořád. Co si myslí, jak to může někoho vůbec napadnout? Ale to je ono. Ta hypnoza dojde až takhle daleko. Ano, že se tam nežijeme, my jsme tady na zemi, jako v takovým tom lidským. Jo, jo. Ale zároveň jsme v něm, že jo. Takže je to ten Ježíše Kristu v tom, na tom oltáři, říká, no tak si vyber. Si můžeš vybrat takhle, že? To je to, co mě, já mám, že jo, já mám hodně na toho Junga, byl jsem u toho jeho domu, který on si postavil v Kisnachtu. A opravdu na průčelí prostě vchodových dveří je latinsky teda nápis, ať vzývám či nevzývám, duch je vždy přítomen. Já jsem si říkal, proč ten chlap to napsal? Na dveře denodenně musel jíma procházet, denodenně, aby na to nezapomněl, že jo, aby vlastně si aby si to člověk pořád měl na té paměti, jako tuhle věc. Neumíš ti tu svou poslední, kterou si složil? Možná jo, ale já
si vzpomínám, jaká byla poslední. No, ty jsi hrál tehdy. A ne, počkej, Věra? O tom ráji. A to bylo takové. A ty jsi říkal, že to je taková podlouhý dvě poslední. To poslední. Bob Dylan složil po asi kolika? Jo, Dylan udělal píseň o zavraždění Kennedyho. Fakt jo. Představte si. No po 12 letech, nebo kdy naposled, 2008 myslím, má to poslední album a on najednou udělal písničku, má 17 minut. Mám pocit, že ta píseň je dlouhá asi, no tak, že zvažujou, jestli vůbec to někde, jestli to někde unesou. Oni to rozdělají po 3 minutách. Ale to je taky dlouhá. A je o smrti Kennedyho. Mně se líbila ta představa, ta poslední, kterou si složil, víš, jako... Jo, ženská. Ta ženská, víš, ta poslední. Ta poslední, kterou si složil. Věra, Jana, teďka nevím. Čověče, Jindřiška. To byla Jindřiška. Já přesně už si nespomínám, kterou jsem složil. A víš, že jsem si neptal na jméno, já jsem si na jméno neptal. Už to tak přesně nevím, prostě jenom složil. Tak bylo, to víš, těch bylo těch přesně. A já jsem jako dítě měl takovou zvláštní otázku, když jsem se dočetl, že Bedřich Smetana skládal hlavně polky. Já jsem si, víš, ve škole říkal, kolik jich asi složil, že se o tomhle tomu učím takhle veřejně. Těma, jedna polka za druhou. Jedna polka za skládaný, to byl kanec. To byl na sebe snounaný. Co skládal ten Dvořák? Já mám vždycky nejhorší takový, jak se člověk ráno probudí a má to, víš, má to tak jako na jazyku a že to teďka ví člověče. A teďka to tam chceš říct, jo? A to ten můj drahý kamarád, ten to měl jednou před spaním a on se vrátil nějak opilej, jo, a teďka jako chtěl to natočit, a já to musím natočit, a to prý natočil na magnetofon, říkal, já jsem se potom ještě probudil asi po hodině, ještě jsem to šel dotočit, jo. A ráno jsem si ten magnetofon pustil a tam byl, Já jsem jednou měl, mě se to stalo, a to se netýkalo opilosti, ale prostě jsem se v noci najednou probudil, s takovým pocitem toho hlubokého vhledu a rychle jsem to zapsal. Jako měl jsem tam papír a tušku, rychle jsem to tam zapsal a zase usnul. A ráno, víš, s takovým posvátným pocitem, si říkám tak, a teď. A teď jsem si nepamatoval to poznání, to poselství. A teď jsem to tam, a tam bylo, tráva je zelená, nebe je modré. A co je víc? Tráva je zelená, nebe je modrý, a ty seš vzrušená, a já jsou dobrý je. Yeah. Mám pivo v kelínku, a ty seš tady, ležíme na bříšku, máš krásný vnady, oh yeah. Rád. A ty mě ráda máš, hlaď mě hlaď, mám z tebe v hlavě guláš, myšmaš, galimatyáš. Tu už jsem složil, teda to je já, no, co jsem tuhle složil. To není poslední. Ne, to bylo v dokoláči. To není poslední. To není poslední. To se hrála v dokoláči přece. No jasně. Tráva je zelená, nebe je modrá. Ty jsi zrušená, lidi se mnou. Teďka jsem četl titulek, který mě překvapil. Muži poznají vzrušené ženy. A jak to? Já jsem ten článek nečetl. Mně stačil titul. A tak je fakt, že byl jsem rád, že muži to poznat. Muž by to měl poznat. Tohle by muž měl poznat. Mám pivo v kalíšku a ty seš tady. Ležíme na bříšku. Ty nemáš vady. Oh yeah. Bezvadná volka. To by polka. A byly tohle harmonie, čo? Tam není problém. To je totiž archetypální harmonie.
potřebuji víc. Hele, když jsem se narodil, tahle už byla složena. Tohle jsou galaktický akordy. A Jupiter se blíží k Saturnu. Jo, jo, jo. A Venuše, každý večer, po západu slunce, se skrývá jako diamant. Ach, Venuše, na nás se skrývá. Temnícím nebi. Jaký akord s přibývajícím měsícem tam vytváří. Jo, blížíme se k úplníku. To je pravda. Už je asi poslední čtvrtka, že ho teďka běží. To zase bude stížností. Jsem se tehdy ptal na Hradě, když tam ještě byl Václav Havel, tak jsem tam jednou nějak šel a ptal jsem se dole na té recepci. A vy poznáte třeba, že úplně? Oni říkali, samozřejmě, to tady mnohem víc blázní. To víš, to jsou ty lunatici. Lunatici. To byl ještě Hradem. A dneska v noci bylo tolik světla, že jsem myslel, že vážně úplně kapely tam. Je kousek za tou třetí čtvrtku, že jo, asi teďka. Mám tě rád. Ty mě ráda máš. Mám strach o Václava Klause staršího. Nenosí roušku ani helmu. Fakt? Ne. Já jsem ho viděl, není mě. Hlaď mě, hlaď. Přestal i s brýlem. Mám z něj v hlavě guláš. Myšmaš. Kalimatyáš. Je tráva vlastně ještě zelená? Kuci. A je nebe vůbec modrý? A řekněte mi. Měl by David šanci proti Galimatyáši? David a Galimatyáš, to byly příběh. On ho vzal tím prkem. A nebo by ho víš, co by musel, on by ho musel dávit. Musel by ho dávit. Musel dávit. Nebo by pustil prk. Až mi se zrodila taková hřišná myšlenka v hlavě. A vůbec tráva vycelená? Má vůbec tráva nějakou barvu? Odkud tráva? Vzala právo být zelená. Z fotbalový hymny. Zelená je tráva. Fotbal, to je hra. A ten míč, kulatý, věc je záluk. Jo, tam trošku nevyšel ten rým, ale zase tam o to víc toho význam. Ale hra záludná je pěkný. Hra a záludná. Protože je to fakt záludný rým. Ten starý Kopta podle mě by to udělal jinak. On by řekl. Fotbal to je hra, věc je... A ten míč kulatý. Kulatý, věc je... A. To by je. Asi neudělal Kopta. No on přece takový, to je jeden z nejlepších rýmů v tom Limonadovým jolovi, ne? A jak to tam je? Lincolnu loňskýho roku. Tím. Co já vím. A pak tam přece bylo. A nastala egyptská tma. Nejlepší rým na světě. A tma. A tma. Proč by nemohlo být? Fajro hrá, že přitom se maličko zapal. Tak šerifku nahrám do Santa Fe, když opak vedne. Jim říká, ať tak nebo tak, já na kutě vezmu ti roha a budu za zvony jak dál. Na tom děsí nejvíc člověče, na týhle ty celý situaci, že člověk jednou nebude úplně volný. Jestli ono to jako někdy bude takový, víš, si myslím. Nevíš. No vím, ale já jsem četl Tuláka po hvězdách, takže mě to neděsí. Já bych taky řekl. Co jim nedáš, to ti vzít nemůžou. Tak to jste mě, pánové, uklidnili. Co
se dál bude dít, dám ti pak znát. Nebo skvělý nástroj.